Český hudobný skladateľ Zdeněk Barták vyštudoval štátne konzervatórium v Prahe, odbor skladba, hra na klavíri a tubu. Svoju kariéru začal v orchestri svojho otca Zdeňka Bartáka, neskôr účinkoval s hercom Jiřím Hrzánom a v skupine Kroky s Michalom Davidom, pre ktorého zložil hity Nonstop a Nenapovídej a za ktoré získal zlatú a platinovú platňu Suprafonu. Dodnes zložil vyše 1000 skladieb a stal sa dvorným skladateľom českých režisérov Soukupa a Bočana. Spomeňme filmy Vítr v kapse, Láska z pasáže či Disko příběh, televízne seriály z Divočela zemne alebo Policie Modrava a mnoho známych českých muzikálov. Je držiteľom dvoch ázijských Oscarov a víťazom súťaže Premio Bočeli. Klavír, ten mě pronásleduje celý život. Když mi bylo 6 let, tak maminka pořídila na splátky první klavír a po 100 korun ho splácila. Bohužel ten klavír, na který já jsem napsal všechny v podstatě melodie až do povodní, do roku 2002, včetně téhle melodie, kterou možná znáte jako písničku Nonstop, tak tam v těch povodních bohužel jsem přijel tehdy ze soulu a byly z něj jenom třísky a zachoval jsem si dvě takové klapky na památku a jinak z něj nezbylo nic. A tady teďka, kde my sedíme, tak jak já jsem vysoký, abych se tady utopil. Tady bylo 1,80 m, asi 8 cm vody. Vlastně jsme o všechno přišli a vlastně začínat v roce 2002, když si to tak promítnete před vlastně 16 lety ze vším znova, tak není to taková lehká situace, no. Ale zvládli jsme to, no. My žijeme, my jsme pozitivní a určitě budeme pozitivní i do budoucna. Zatím jsme tam udělali 7 muzikálů a doufám, že tam ještě něco dorazíme. Já jsem napůl Slovák, protože moje maminka se narodila v Nitře, pak přesídala do Prahy. A v obci Sládečkovce, což je taková dědinka malá, jsem já i částečně vyrůstal vždycky v prázdninách teda. No a otec můj byl orchestr Zdeňka Bartáka, velmi známý těleso vedle pana Vlacha nebo pana Broma a tak dále. A ten mi samozřejmě byl jsem od malička tou hudbou obklopený, takže u nás doma se dokonce zkoušelo tehdy jako po sekcích trombony, trumpety, takže to byl takový blázinec. No a já jsem později jsem začal chodit samozřejmě na základní uměleckou školu, pak jsem se propracoval až ke konzervatoři, na kterou já jsem nechtěl jít, až potom pár facek mýho otce to spravilo a šel jsem prostě na dodateční zkoušky. První věc, kterou mi natočil někdo, tak byl orchestr Karla Vlacha. Jedna se jmenovala Hej zahradníku, tu zpíval Viktor Sodoma. A potom Tvá ústa medová, co zpíval Milan Chladil. Když jsem prostě začal skládat, tak jsem samozřejmě taky účinkoval v různých soubojech. Měl jsem vždycky svoji jakoby kapelu. Účinkoval jsem s Jirkou Štědroněm, že po koncertech, potom jsem 5 let hrál nebo vedl soubor Jirky Hrzána, slavného herce, který už teda taky není bohužel mezi náma. Až to vyplynulo z toho, že jak jsem říkal, že přišly nějaké nové písničky a nové prostě populární věci. Písnička Nenapovídej, která se stala, jako bych řekl, opravdu velkým šlágrem. A začal jsem spolupracovat vlastně i ve skupině Kroky a jezdil jsem 4 roky jsem jezdil s Michalem Davidem. Nenapovídej, jak chovat se mám, vždyť tenhle zvyk školní už od někud znám. Nenapovídej, co vědět mám sám, tak dej si říct. Nonstop málem nevzniknu.
jako v interpretaci Michala, jo. Protože já jsem to napsal do filmu Víte v kapse a tehdy doktor Janeček prostě řekl, že tuhle tu písničku, to je prostě blbost, to nebudeme vůbec točit. Jo. Jak se nemejlí, tak tady se opravdu zmejlil a už to přiznal teda. A takže nastala ta situace, že ale Michal ji chtěl dělat, já jsem to taky chtěl, aby on to zpíval, takže my jsme to tajně natočili. A ten film mezi tím měl ohromný úspěch. Jo. To v dnešní době nepředstavitelný, já nevím, 3 miliony diváků nebo já nevím kolik. Jo. A hráli jsme v Karlových Varech a tam prostě pořád ty lidi křičeli non-stop, non-stop, non-stop. Jo. Ty mohli zbořit ten termálový sál, jak se koná filmový festival, a vlastně my jsme to opakovali 6krát. A bylo takový období, že kdyby jsme hráli jenom non-stop, tak jim to stačilo. Já jsem si táty jako dítě, ne že bych se ho užil úplně moc, protože byl většině na štacích tenkrát s krokama, ale když byl, tak byl super táta. A výchova, co se hudby týče, tak byla tvrdá, protože dostal jsem i pár jako ran pravítkem a takový ty věci, co si člověk představuje z obecné školy, tak to probíhalo. No. Když se narodil, a to, tak já jsem absolvoval v podstatě 25-30 koncertů v měsíci s různýma souborama, ať už to byl Jirka Hezan, Michal David s krokama, a nebo potom samozřejmě taky s Jirkou Štědojem, s Pavlem Sedláčkem. Já jsem hrál ve spoustu, já mám za sebou 5-6 tisíc koncertů po celé republice. Ale pak jsem šel asi stejnou cestou, jako vychovával mě můj otec, který si lehnul na gauč a já jsem musel furt donekonečna vrzat na to piano ty černýho etidy a cvičení prostě prstový. Když potom začal Dan jako taky se věnovat trošku té muzice, tak já jsem zaujal tu polohu táty toho gaučingu, taky jsem ho peskoval a taky se prostě padaly facky. No ono to jinak nejde. No. Já kdybych nedostal pár facek, tak jsem nešel na konzervatoř. Tak buď stále mlad, jako já, užívej, jak se dá, to nejlepší přání s písní tvou. Samozřejmě pro mě byla čest dělat s Karlem Gottem, že, protože je to taky úplně normální člověk. Napsal jsem mu asi, já nevím, 4-5 písniček. Pak jsem měl možnost dělat s Hankou Zagorovou, měl jsem možnost s Helenkou Vondráčkovou, s Jakubem Smolíkem, kterýmu jsem taky napsal velký šlágry, Petru Černockou, Marii Rotrovou. Mohl bych takhle jmenovat plejádu těch jmen. Samozřejmě v určitém období jsem spolupracoval ke Zádu Patrasovou, pro kterou jsem vyprodukoval spolu s Felixem Slováčkem 20 CDček. Kamarád, kamarád, není nestátý, všechno, co ti dluží, vrátí. Kamarád, kamarád, stojí v povzdálí, když ti každý s Bohem dá. První písnička, která se stala známou věcí, tak byla písnička Kamarád. Protože ta původně byla přihlášena na Bratislavskou liru. Jo? To je takový, asi znáte. Kamarád, kamarád. A prostě na liře oni ji vybrali a říkali, jak bychom trošku potřebovali upravit ten text. Nesmí tam být slovo kamarád. Že si tak říkali určitý složky a tak dále. A já jsem tehdy se rozhodl, že tu písničku pustím Karlovi Wagnerovi. A Karel prostě, protože má čuch a prostě taky měl velký talent na tohle ty hity je rozpoznat, tak řekl, hele, stáhni to z té liry a já to prostě natočím s Hankou.
A my jsme to opravdu stáhli a natočili jsme to. A než byla Lyra, tohle to bylo někdy na jaře, tak už ta písnička byla velký šlágr. Pak přišla písnička Hleďte kam parádeš, to možná taky znáte, taky hodně se to hrálo. Vyhráli jsme asi 5x Triangel, tak tady byl populární velmi pořad, jo. A to bylo, to je asi to. Takže takhle nějak jsem se dostal do podvědomí, no a najednou přišla taková tragická velmi situace. Tehdy jsem tady byl se svojí první ženou a my jsme byli na koncertě Sullivana. On v průběhu toho hraní na něj vyskočil a rajtoval potom Stanway za miliony korun. No, tak to, nějak se mi to prostě tak vnitřně dotklo, že jsem říkal, hele, seberem se a jedeme v noci domů. Bohužel to nebylo šťastné rozhodnutí, protože asi 30 km před Prahou to do nás napadl kamion a moje paní tam tehdy zůstala. Potom, když samozřejmě se stala tato věc, tak já jsem na 2 roky úplně z toho vypadl a všichni vlastně mi házeli klacky pod nohy. Pomohl mi jeden můj velký kamarád, který teda taky už není bohužel mezi náma, Boris Janíček, Eduard Pergner, jeho dceru Terezu Pergnerovou asi znáte. Tak a s tím já jsem právě napsal Nonstop, že on byl textařem tohle Nonstopu. No ale v první řadě jsme začali dělat takový divadýlko malý ve 3 lidech a tam jsme pozvali pana režiséra Jaroslava Soukupa, který točil svůj první film Drsná planina. A on mi dal tu první šanci a od té doby já jsem s ním natočil 23 celovečerních filmů různých žánrů. A to právě bylo to, co mě na tom bavilo, protože přes historické filmy jako Romaneto nebo filmy typu Pěsti ve tmě, tak jsme se dostali i k těm populárním jako Láska z pasáže, Vítr v kapse, Byl jednou jeden pohoda, 1, 2, 3. Zapomněl jsem Disko příběh, 1, 2. Kamarádu deště. A takovýhle bijáky. A teď jsme skončili vlastně spolu u seriálu Policie Modrava, kde hraje taky Soňa, že jo, Norrisová. A ten už má 35 dílů a letos dotočíme ještě posledních 8 a příští rok by se to mělo vysílat. Pracovat s těma emocema je nejdůležitější, protože já ty lidi musím dostat do toho tématu a do té atmosféry a když prostě tam je, já nevím, dvojice těch mladých vesňový královně, kdy se konečně dostanou k sobě a tak babička tam vedle pláče, tak pro mě to je vlastně vítězství. Protože ty emoce jsou v životě to nejdůležitější. Já jsem se jednou Zdenka ptal, jestli nemá obavy, že mu skončí nápady, protože je to něco, co pro mě je naprosto nepochopitelný, že když člověk řekne, hele, já nevím, no ale tohle zrovna, mě to na to nesedí, Zdenek Barták řekne, tak přijď zítra. A zítra to má. To je, pro mě je to zázrak, že v té hlavě on nosí teda zřejmě nepřeberně nápadů. Každý kluk sní. Ona totiž, ta filmová muzika, to je taková zvláštní bytost, která vlastně vyžaduje, aby souzněla s tím obrazem a dokonce se říká, že dobrá filmová muzika je taková, kterou ten divák vlastně nevnímá, jako že by šel z filmu a řekl, tam byla Hergot skvělá hudba, jo. Když jsem já točil 3. sérii Nemocnice na kraji města, musela to být vlastně úplně nová muzika, která zase byla adekvátní tomu víceméně novému tvaru, tak jako napsal ten Honza Očenášek, kde to bylo jako daleko vážnější a dramatičtější. A to je to, co mě strašně udivuje, že prostě ta hlava je tak úžasná,
že to tam někde ve skrytu duše se vždycky najde. Nebo kde, nevím, jestli má duši, nevím, ale někde to prostě vyhrábne, no. Když prostě jsem sledoval tvorbu pana režiséra Bočana, neznal jsem ho a napsal jsem mu, že se mi líbí ty jeho díla, který zkrátka vytvořil, a jestli si nechce něco poslechnout mýho. No, poslal jsem mu dvě desky a on mi asi za 14 dní zavolal, že si to poslech, že se mu ta hudba líbí a že bude točit seriál z Divočá země, jestli prostě bych do toho s ním nešel. A od té doby jsem s ním dělal 45 dílů z Divočelí země, pak jsem dělal Nemocnici na kraji města po 20 letech, Hotel Herbich, Piknik a ještě řadu dalších. Tam je nejdůležitější, ten motiv musí být různě možný použitý, že? Protože ono není těžký napsat 3-minutovou věc, že? Ale já taky potřebuji měla třeba jenom 20 vteřin, aby ten motiv tam zazněl. Že? Třeba ve Zdivočelý zemi, když jsme točili poslední motiv, tak měl číslo 800. Jo? Tak si dovedete představit, kolik asi to je kvanta muziky. Ale musí to mít řád a musím vědět, že každý den musím nějaký penzum udělat ty hudby. Mým takovým, jak bych řekl, idolem byla muzika Ennia Morriconeho. On uměl pracovat právě s těma všema prvkama a tohle mě inspirovalo. Takže si myslím, že jako, nevím, jestli nějaký označení český Morricone, to je, asi bych si nedovolil ani já sám říct, ale je to daný tím, že hudba podle mého názoru je založená na melodice. A ta melodika je nejdůležitější. Vždycky mi to lákalo, taková ta tvorba větších objektů. Jo? To znamená, dostal jsem se k muzikálům. Mám jich v současné době na svém repertoáru asi 20. Ako umelec samozřejmě můžem hovorit já, protože jsem účinkoval v jeho krásných muzikáloch, jako je Casanova, kde jsem stvárnil hraběte Waldsteina. A potom ještě napísal krásný muzikál Baron Prášil, za který jsem já osobně dostal cenu Thálie. Ty pesničky a melodie jsou písané pre kantilénových spevákov, ako som ja. Vlastne je to tá klasika. Ten klasický muzikál, ako sa tvorí, keď už môžem povedať trošku ako prehnane, na Broadway v Amerike alebo v Londýne. Pretože sú to tie tóny, melódie, klasiky, ktoré proste idú a sú ľubozvučné, sú spevné, nesie sa tá melódia. Kolega Jarda Vokřál, který byl filmový scenárista a napsal třeba konkrétně Pěsti ve tmě, tak chodil s jednou takovou Korejkou a ta se stala ředitelkou prostě největší scény korejský. V roce 99, že chystá k milénium muzikál Tempest, což je bouře Shakespeareova. Jo, a posílá ti letenku a máš přiletět, jo. A budeš to všechno psát tam. Jo. A Korejci jsou zajímavý národ tím, že oni všechno dopředu už mají, to znamená, já jsem dostal už plakát, kde jsem byl napsaný, 29. listopadu, že je, nebo 27. listopadu, že je premiéra, a nebyla nota. Ten muzikál získal jako velkou prostě popularitu. Získal jsem za něj svého prvního asijského Oscara a na základě toho jsem dostal hned nabídku, abych udělal Romeo a Julie. A zatímco tenhle ten muzikál Tempest byl z 15 kategorií nominován ve 12 a 9 z toho jsme získali, tak Romeo jich získal jenom 7, ale já si myslím, že i to je výborný.
to je ještě na tomto pikantní, že ty muzikály, které já jsem tam dělal, tak jsou všecko na korejské texty. Jo. To znamená, a já umím 7 slov korejsky. Jo. Oceňujeme nášho vzácneho priateľa Zdenka Bartáka. Na Bartáka, do chvíľočku sa presunieme a umiestnime tú tabuľku s vašim menom. To je ona. Už sú tam, už to šrobujú, my to vidíme. Dívám se na filmy, dívám se prostě na různé věci, které mě zajímají a tím já relaxuji. Jemu nestačí, jako, že se bude dívat na televizi, na fotbal. On si zapne počítač, do toho si pustí televizi, má 2 mobily, tam si nastaví další utkání a já, když k němu přijdu do pracovny, tak on tam má najednou 4 ty obrazovky. Má jedinou teda nevýhodu, to musím prozradit, že do domácnosti je absolutně nepoužitelný. Jako pojistky, uzávěr hlavní vody, plynu, kde se nahodí kotel, nebo tyhle ty věci. No nezlob se, k čemu bych to měl vědět, tak to vůbec nechápu. Špatně. Takže umělec. Opravdu od A do Z umělec. Ale zaplať pánbůh, protože zase musím říct, že v této jako jeho umělecké činnosti je opravdu dokonalý. On vlastně dokáže pracovat na 4 projektech najednou. Když jsem se dozvěděl náhodně, že je vypsaná soutěž Premio Bocelli a že tam anonymně se dají posílat skladby. Já jsem natočil ten základ zase tady se symfonickým orchestrem a samozřejmě svahajsky, jak to bývá, nesrozumitelnou angličtinou jsem to naspíval. A když to slyšel jako pan Bocelli, tak zkrátka se mu ta písnička zalíbila, v té soutěži nakonec vyhrála a nastalo to, že on na ten základ, a to je něco neuvěřitelného, což v našich poměrech, nevím, jestli to tady někdo je schopný vůbec tak udělat. On mi tu písničku naspíval, jak on by to cítil s tím textem a poslal mi to ke schválení, jestli se mi to taky líbí. Tak to mi spadla brada. Samozřejmě jsem mu řekl, že se mi to líbí. Ale to o něčem to mluví, protože čím větší mistr, jak se říká, tak tím je skromnější a úplně normální. Písnička se jmenuje Emi Manky Tu. No a on, když to uváděl jako tu vítěznou písničku, tak říká, že zvítězila tato písnička začínajícího umělce. Pár let na to měl první koncert v Praze. A tak jsme tam byli pozvaní samozřejmě a i do zákulisí k němu do šatny. A on normálně tam měl klavír, takový jenom jako elektrický, kde se rozespíval a začal mi hrát tuhle tu písničku. Tak to je osozák, jo. Na Praze 1 oddávám. A to oddávání mě úplně naplňuje, jo, protože jednou přijde lepší pár, jednou přijde takový horší pár. Pro mě vždycky jsou 2 cíle. Za prvé, rozesmát lidi a potom rozplakat. A když se to povede, tak to je pro mě ta největší odměna.
My jsme dělali spoustu filmů, dělali jsme seriály, dělali jsme muzikály. Romeo a Julia, to jsme dělali spolu, který právě získal velký ocenění v Koreji. A potom tady u nás asi největší úspěch měl muzikál Baron Prášil, bych si tak troufnul říct. My jsme obě poměrně silné osobnosti. My spolu děláme asi tak zhruba od jeho 17-18 let, takže to už je vlastně 20 let. Ale hádáme se do krve, ale on ten výsledek pak je vidět a bez těch konfliktů nemůže vzniknout nic dobrýho. Moje životní filozofie je asi taková, prostě dej, bude ti dáno, přeji, bude ti přáno. Vždycky jsem se tím řídil a nikdy mi to nesklamalo. Já si myslím, že tam, kde došlo k těm tragickým okolnostem, ať už to byla moje první žena, anebo ať to byly povodně, kde se mi splavil celý archiv, skončilo tam to piano a tak dále, tak dále. Vlastně jsem začínal znova. Ještě paradoxně to bylo v době premiéry Romea v Soulu a brečel jsem na jevišti a zároveň jsem byl šťastný, že to mělo takový velký úspěch. Takže já si myslím, že v podstatě dá se říct, že každý den, když se člověk probudí, tak je šťastnější a život je krásnější, protože co jiného na tom světě máme, než hezkou práci, kolem sebe sympatický lidi a hlavně diváky a posluchače, která třeba moje muzika zajímá.